Dnešní příběh bude příběhem raketoplánu středověku. Alespoň takhle se vyjádřil nedávno jistý odborník ze švédské Uppsaly o pražském Orloji. Vyjádřil tak skutečnost, že naši předkové před více než 600 lety vytvořili skutečně nevídané a jedinečné dílo. A pražský Orloj zůstává jedinečný dodnes. A kromě toho skrývá mnohá tajemství. Například, kdo byl tvůrcem Orloje? Byl to legendami opředaný mistr Hanuš, kterého údajně radní potom nechali oslepit? A kdo byli zasvěcenci, kteří na Orloji zanechali podivné a dodnes nerozluštěné znaky? Orloj je vlastně středem světa. Když si uvědomíme, že na Zemi je několik civilizací, ale taková ta ústřední, to je ta židokřesťanská kultura, která samozřejmě potom se rozšířila až do Ameriky, ale střed její pořád zůstává v Evropě. Středem Evropy je zcela jistě střední Evropa. Ve středu střední Evropy jsou české země, ve středu českých zemí je Praha a centrem Prahy je zcela jistě Staroměstské náměstí. Centrem Staroměstského náměstí je Staroměstská radnice a takovým středem Staroměstské radnice je Orloj. A uprostřed Orloje, nebo centrem Orloje, je ten astroláb. A uvnitř, uprostřed, je střed ekliptiky. A ten střed ekliptiky je středem světa. Petr Skala je akademický sochař, také hodinář, restaurátor hodin a dnes orlojník. S železnou pravidelností vstupuje do zákulisí pražského Orloje. Slyší a ví, jak bije jeho srdce. Staroměstský Orloj je plný tajemství a mýtů. Říká se, že pokud se zastaví, je konec naší zemi. Když se porouchá, můžeme prý čekat špatné roky. A jestliže se k Orloji chová někdo neúctivě, nebo dokonce nepřátelsky, bude údajně přísně potrestán. Teď jsme v samém centru Orloje, jsme u té mechaniky Orloje, u toho orlodního stroje, který je starý 600 let. A tohle proč vlastně takhle pořád točí tohle? To je brzda vzduchová, ten Orloj je vypouštěn chronometrem každou hodinu. Nemá už ten původní mechanismus, který tady bylo takové vahadlo. Ovšem v 19. století ho odstranili, dali sem tento chronometr. Tohleto, no. Všechno funguje 600 let. Musíme si odmyslet pouze ty řetězy, které jsou tady od roku 1948. Po velkém požáru jsem byl dán automatický elektrický nátah. Jinak ten rám, soukolí, všechno tady ta kola ukazovacího stroje, která jsou vepředu, to všechno je opravdu přes 600 let staré. A tady ten rám, který vidíte vpravo, to je ten rám bicího stroje, tak je s velkou pravděpodobností ještě starší, protože je součástí bicího stroje, který býval nahoře ve věži. Je to určitě nejstarší Orloj, který je funkční takto starý. Jsou samozřejmě starší Orloje, ale mají mladší mechanismy, anebo naopak jsou Orloje, které mají staré mechanismy, ale ne takto staré. Vystupujeme do komorky apoštolů pro vysvětlení. Nejde už ale o původní sošky apoštolů. Ty už známe pouze z fotografií. Já mám tady to z toho pestrýho týdne, to nejsou oni, ale... To nejsou samozřejmě oni, to jsou apoštolové od Veselýho. Uh-huh. Vejdu a z roku 1864 nebo 5. Právě Eduard Veselý, jak jste jistě pochopili, byl autorem původních apoštolů, soch, které byly zničeny v květnu 45. roku. Zajímavé je, že mezi tehdejšími apoštoly byl také Ježíš Kristus. Alespoň o tom, po opravě Orloje v roce 1865, psali Národní listy. A také jeden z nejdůslednějších historiků Orloje, Václav Rosický. Ten ve svém díle Staroměstský Orloj v Praze uvedl. A tu počaly hodiny orlojní bítí 8 hodinu podle času staročeského. Obě okénka nad deskou orloní se otevřela a v nich objevilo se 12 apoštolů s Ježíšem, pohybujících a klonících se. Výjev strhl obecenstvo k nadšeným projevům.
tom 45. když ty apoštolové shořeli, tak potom Suchardé dělal tyto apoštoly nově úplně podle svého. Ono odmítl je dělat podle fotografií, takže udělal tyto svoje. On udělal těch apoštolů 14, udělal i Jidáše, udělal i Krista, ale nakonec teda zůstal jenom u těchto těch apoštolů, kteří jsou tady. Toho Krista se neměli. Mm-hmm. Ani toho Jidáše. Tady je záhada jedna fatální. A to je, že vlastně nikdo neví, jak jsou tady ty apoštolové dlouho na tom orloji. Protože různí autoři, například Rosický, je považuje za gotické, respektive ty původní apoštoly, kteří tady byli odjakživa. Ale na druhou stranu Balbín zase popisuje kolem roku 1680 orloj v Mysceláních. A z toho jeho popisu jasně vyplývá, že tady nic takového nebylo. Máme tedy na pražském orloji apoštoly, aniž bychom věděli odkdy. A další z mnoha záhad pražského orloje. Kdo je vlastně jeho autorem? Byl to legendárně mistr Hanuš, geniální hodinář, kterého prý radní, aby už nemohl nikde a nikdy postavit podobný orloj, nechali úmyslně oslepit a on z pomsty, co by nevědomí, orloj zastavil. A vůbec existoval mistr Hanuš? On existoval, to byl takzvaný, říkalo se mu Jan Růže, čili mistr Hanuš. To byl skutečný orlojník, který tady působil asi od roku 1475 do roku 1490. On říká se o něm, že řadu věcí na tom pozměnil, na tom orloji. Jen tak na okraj. Legendy o osleplých orlojnících se váží také k orloji ve Štrasburku. Rovněž k odloji v polském Gdaňsku. Přičemž legenda štrasburská je téměř slovo od slova stejná jako ta pražská. Stopy po Hanušovi, v němž někteří badatelé identifikovali Jana z Růže, najdeme například také v knize jednoho z prvních odlojníků Jana Táborského z Klokotské hory. Ten už v 16. století zanechal zprávu o odloji pražském. Zaznamenal rovněž podrobný technický popis orloje. Znovu je to ale otázka, kdo je tedy autorem orloje. S důležitým objevem přišel už ve 20. století Zdeněk Horský, historik a astronom. Dva exempláře knihy Tadeáše Hájka z Hájku Chvála geometrie z roku 1557. V jedné z obou knih, v místě, kde se hovoří o matematikovi, astronomovi a lékaři Janu Ondřejovu, zvaném Šindel, je skoro mikroskopická poznámka. Šindel zhotovil jest orloj starého města pražského. Jenže profesor Šindel nebyl řemeslníkem ani hodinářem. Tak složitý stroj rozhodně nemohl sám zhotovit. To mohl jen hodinář, mistr svého oboru. A takovým byl Mikuláš z Kadaně. Mikuláš z Kadaně, který ten orloj postavil prokazatelně podle dochované listiny purkmistra, tak s největší pravděpodobností ten princip přinesl od někud ze světa, patrně se vyučil někde ve světě, v severských zemích nebo v Německu a ten orloj vlastně tady postavil podle toho tehdejšího zvyku. Takže dva tvůrci, Mikuláš z Kadaně a již zmíněný Jan Šindel. Tentýž Jan Šindel, kterého tehdy nazývali nejenom Janem, ale také Johannesem, Hansem i Hanušem. Tedy další hypotetická možnost, že mohlo jít o předobraz bájeného mistra Hanuše. A ještě jedna zajímavost. Jan Šindel se v roce 1410 stal nástupcem Jana Husa na postu rektora Pražské univerzity. Historik Zdeněk Horský, a nejenom on se domnívají, že Jan Hanuš Šindel byl jakýmsi duchovním či ideovým otcem pražského orloje. Petr Sklátu však má, co se Jana Šindela týče, jisté pochybnosti. Například kvůli tomu, že prostulý astroláb pražského orloje má některé, byť drobné chyby. Spíše to vypadá, že pokud by o toho asistoval, že by patrně k takovým chybám tady nedošlo. Ostatně on ten stroj orloje není příliš složitý, on je poměrně jednoduchý. I ta soukolí, která pohybují tím astrolábem, tak nejsou nějak zvlášť matematicky náročná.
Takže kdo ví, jak to se stavbou Orloje, který Pražanům podle oficiálních zjištění slouží od roku 1410, vlastně bylo. Dostupné prameny nám ale dokládají, že vzpomínaný Mikuláš z Kadaně byl úplně prvním historicky doloženým orlojníkem. Do našeho děje vstupuje nyní Jakub Malina, autor knihy Staroměstský orloj s nadtitulem Praha ezoterická. Jakuba Malinu zajímá především utajený, ezoterický, hermetický a většině z nás neviditelný život staroměstského orloje. Vždycky, když přicházím tady k orloji, tak první moje kroky směřují teda tady k té spodní části, protože tady jsou údajní představitelé těch, kdo ten orloj vytvořili, kameníci podle těch nástrojů, který má v té brašně. A vždycky je pozdravím, takže ahoj kluci, ahoj. A to jsou, ty vlastně byli u samého začátku té knížky. Ty mi pomohli otevřít vlastně bránu k těm symbolům. V jedné knížce od britského ezoterika Marka Hetzla je o pražském orloji napsaný, že jsou to dva spáči. Jo, že symbolizují spící lidstvo a nad nima se dějou ty krásné nebeské úkazy a oni to nevidějí. Ale když se na ně podíváš, tak vidíš, že mají oči otevřený, jo? Oni nespějí. Ano. Tak ono to sice možná spící lidstvo je, ale oni nám totiž pomáhají zorientovat se v prostoru. V knize Jakuba Maliny Staroměstský orloj stojí. Jak nám oba bazreliefy spáčů a jejich věrných souputníků v nejnižší části naznačují, nebeská báň nad námi má dvě strany. Na jedné slunce vychází, na druhé zapadá. Skoro můžeme zaslechnout, jak k nám mistr Kameník přes propast mnoha staletí tiše promlouvá svým jednoduchým alegorickým jazykem. Člověče pozemský, uvědom si prostor, kde stojíš a jeho orientaci. Poslechni mne. Opět jsme u nezaměnitelnosti pražského orloje, což již v roce 1923 vyjádřil v knize Staroměstský orloj v Praze, čili Dějiny orloje, již vzpomínaný doktor Václav Rosický. Měl-li náš orloj nějaký vzor, tak já jsem ho nenalezl. Není podle něho otrocky napodoben. Nýbrž je to dílo samostatné a svého druhu jedinečné, vynikající samostatnými myšlenkami konstruktivními, s nimiž se u žádného jiného stroje podobného neschledáváme. Do našeho příběhu vstupuje další člověk, a sice doktor Zdislav Šíma. Je z Astronomického ústavu Akademie věd České republiky a už od roku 1985 dohlíží na astronomické údaje orloje. Já počítám pozice, kde má být slunce vzhledem k ekliptice a měsíc, jaká je, řekněme, fáze toho měsíce. Čili používám nějaké programy, které jsem si sám napsal, spočítám, jak má být orloj nastaven. No a tady panu svému kolegovi, Petrovi Skálovi, to potom dávám. Mohu říct, že poslední dobou ten orloj skutečně je nastaven naprosto dokonale, že on je puntičkář a že když se tedy podíváte na orloj, tak opravdu vidíte, v kterém znamení je slunce a v kterém je měsíc a jaká je fáze. A vidíte i, kdy to slunce zapadá, takže naše spolupráce je naprosto dokonalá. Rovněž i pan doktor Šíma vnímá na orloji mnohá tajemství a zdaleka se netýkají pouze astronomie. Tady na tom orloji zvenku máme po stranách dva maskarony, které, když se na to podíváte, tak by odpovídaly ciferníku orloje, který je mnohem většího průměru. No a teď, proč tam zůstali? V tom středověku, když nějaký kameník umístil kámen na stavbu, tak on ho už nikdy nesundal. Kdyby se měl kámen vyndat ze stavby, tak se mu musel vystrojit pohřeb, stejný jako člověku. Ten kameník, který kámen zkazil, všechno by platil.
Proto absolutně nikdo nechtěl kámen, který už byl jednou usazen do stavby, z toho vyndávat a dávat pryč. Tak nám tam zůstaly tyhle dva maskarony, tyhle dvě hlavy. A stačí se na ně podívat a vidíte, že odpovídají průměru orloje nebo ciferníku orloje, který je mnohem větší než ten dnešní. Nejspíš ho chtěli opravdu obrovitý a v tom případě by to byla úplně světová super rarita, protože by byl tak velký, jak žádný jiný orloj na celé země kouli. Další záhadou, kterou pan doktor Šima popsal již v řadě odborných studií, je také přídavné kolečko v odbíjejícím mechanismu orloje. Pro vysvětlení, již ve středověku odbíjel orloj zásluhou geniality jeho tvůrců od 1 do 24 úderů. Nikoliv tedy 2x do 12, jak je dnes u bicích hodin běžné. To je naprosto taková jako magická věc, protože v principu, když byste to kolečko vyndal ven a jinak orloj byl seřízen pořád správně, tak ten orloj bude fungovat a bude správně fungovat. A to kolečko je tam dodáno navíc pro krásu věci, pro dokonalost. Ty lidi měli touhu udělat něco dokonalého, aby to fungovalo po staletí. Mnozí lidé jsou tu dnes přesvědčeni o tom, že orloj je přístroj, který pouze měří čas. Pan doktor Šíma, a zdaleka nejenom on, však mluví o orloji také jako o nebeském. Co to znamená? Orloj je vlastně model vesmíru svým způsobem. My z orloje přečteme, jestli je astronomická noc nebo není, to znamená, jak hluboko je slunce pod obzorem. My přečteme z toho orloje kde co, to je prostě úžasná kalkulačka. Jo? My z toho přečteme i ty věci, které dneska na digitálkách vy nepřečtete. Jo? To znamená, v kolik hodin vám třeba zapadne slunce, jak dlouho máte ještě do slunce západu. Mohli bychom nyní pokračovat ve výčtu dalších záhad. Je jich opravdu mnoho. Včetně toho, že některé barokní sochy, které na orloji vidíme, měly zřejmě úplně jiný význam, než jim později dal řezbář Sucharda. Ale pak je tu úplně to největší tajemství mezi tajemstvími. A sice rébusy. Rébusy v podobě různých kamenných reliéfů, značek. A tady se nabízí i jedno hodně překvapující vyústění. Je tam dravec, jakási psovitá šelma, nebo něco, co psa vzdáleně připomíná. Je tam opice a kousek od toho je taková lidská tvář. Prostě 4 synové boha Hóra měli přesně symboly sokola, šakala, opice a lidskou hlavu. Prostě jsou to 4 egyptští bohové, velmi významní. Jsou to 4 strážci světových stran v egyptské mytologii. Jsou to 4 strážci lidských vnitřností v kanopách. Když mumifikovali lidské tělo, tak vyndávali vnitřnosti, dávali je do kanop a ty měli přesně tyhle 4 hlavičky. Takže ono to s tou živou bytostí souvisí. Co tohle všechno, pokud na danou hypotézu přistoupíme, znamená? Že tuto výzdobu mohl navrhnout pouze někdo, kdo věděl o egyptských mystériích. A máme tu další tajemství. Stavitelé egyptských pyramid znali pohyby nebeských těles, slunce, měsíce. Znali jednotlivé fáze vývoje světa. A je zvláštní, že se tyto a mnohé další znalosti a vědomosti, alespoň tedy podle Jakuba Maliny, ovšem nejenom podle něho, objevují třeba i ve formě mystických prvků rovněž na pražském orloji. Ale jsou tu také další symboly. Všechno má nějakou svoji symboliku na tom orloji a nevíme vždycky jakou. Jsou dohady, některé ty věci lze poměrně docela dobře vysledovat a nad některými věcmi, třeba těmi alchymickými symboly, to dost dobře nevíme. Je tam řada takových nějakých ptáků, kteří klovou rozkvetlé květy, to taky nevíme, co znamená. A člověku se do mysli vkrádají další neodbytné otázky.
kdo tyhle všechny značky a rébusy na Orloji zanechal. Co to mohlo být za lidi? Mezi některými badateli se hovoří o mimořádně vzdělaných středověkých zasvěcencích. Patřili mezi ně třeba také někteří vybraní stavitelé. Ti se tehdy sdružovali do takzvaných kamenických hutí. To byli lidi, kteří pocházeli z těch kamenických loží, z těch bratrů, kteří putovali po celé Evropě a dostávali se vlastně sem. A ty lože byly poměrně uzavřená společenstva. Lože původně znamená teda stavbu, ve které se ty kameníci scházeli a kam oni nevpouštěli jako jiné lidi. Při pátrání se dostaneme ještě dál. A sice k bratrstvu Božího těla se znamením obruče a skladivem uprostřed. Toto na svou dobu výjimečné společenství se těšilo přízni a ochraně samotného panovníka Václava IV. Co je spojovalo? Například záliba v astrologii, alchymii a dalších takzvaných tajných naukách, což Václav IV. Zdědil, včetně unikátní knihovny po svém otci Karlu IV. Dodejme ještě, že jedním z mistrů bratrstva obruče a kladiva byl rovněž Petr Parléř. A jsme u dalšího tajemství. Jde o parléřovský rébus. Jak se říká, že Orloj pochází z roku 1410, tak Petr Parléř zemřel roku 1399. Ale tenhle ten rébus vypovídá o tom, že minimálně ideový vedení tady té sochařské výzdoby měl, protože ten rébus je jasný. Ta tvář má místo úst, má kámen, kamenný sloup, pierre je kámen, parler je hovořit francouzsky. Takže hovořící kámen tady promlouvá ze stěn pražského Orloje. Mnozí architekti jsou přesvědčeni o tom, že už v době, kdy se stavěla ta kaple, což byly nějaké 80. leta 14. století, se muselo počítat s tím Orlojem tady. Jo, takže já si myslím, že ten Orloj je mnohem starší než těch 1410, co se oficiálně uvádí. O Petru Parléřovi bylo napsáno mnohé. O tom, že se narodil někdy na podzim roku 1322, nejspíše v Kolíně nad Rýnem. Pak se dostal do Prahy, kde byl pověřen osobně Karlem IV., aby po Matyášovi z Arasu pokračoval ve stavbě chrámu svatého Víta. Jak už také víme, Petr Parléř zemřel v roce 1399, tedy 11 let, před oficiálním spuštěním pražského Orloje. Nicméně někteří badatelé, jak už jsme slyšeli, se domnívají, že Petr Parléř se minimálně na návrhu kompletní kamenické a sochařské výzdoby mohl podílet. Ostatně v okolí astrolábu jsou další reliéfy, které nesou nepochybně značky parléřovských hutí. Co jsou ale tyto, ovšem i další značky, vlastně zač? Co znamenají? Symbolům může porozumět jedině člověk, který se jima zabývá jakoby dlouhodobě a už nějakým způsobem byl iniciován. Zkrátka objevil tu cestu, jak k těm symbolům přistupovat. Takže to není vzkaz lidstvu, to je vzkaz těm ostatním. A protože jsem přesvědčený o tom, že součástí veškerého toho poznání, který oni si předávali, byla i nauka o převtělování duší nebo o reinkarnaci, řekněme, tak řekněme, že možná si ty symboly tesali sami pro sebe. Až se sem příště vrátí, tak je poznají. Ať už tomuhle věříme, nebo nikoliv, troufnu si říci, že to není tak úplně podstatné. To úplně nejpodstatnější je síla, a nejenom ta magická, která z pražského Orloje celá staletí vyzařuje.
To je takový pocit, který nevyprchá nikdy, zvlášť když se podíváte venku na ten orloj. To je úžasně monumentální dílo, takové skládané nebo složené ze všech oborů lidské činnosti tehdejší. Výtvarné dílo, technické dílo, astronomické dílo. To je opravdu high-tech toho 14. století, nebo jak tady vy jste říkal, že jeden Švéd to přirovnával k raketoplánu středověku. Tou dobou to bylo úžasné zařízení. Opravdu. A soustředila se do toho vlastně veškerá vzdělanost, veškerá znalost té doby. A to po stránce i technologické, i té výroby. Řeklo to slovy Jana Táborského, který tady na tom orloji působil v 16. století. On říkal, ten orloj tak divný a znamenitý jest, že já divěcí se jemu, mnohokrát jsem si říkal, že jest nebeský orloj. Je to prostě něco, co má stejný význam jako egyptská kniha mrtvých, nebo tibetská kniha mrtvých, nebo jakýkoliv soubor textů, který slouží vlastně, nebo jsou to záhrobní texty. Tady to je prostě kamenná kniha mrtvých napsaná v symbolech. A takže když slyším staropražskou legendu o golemovi, tak já říkám, nemusíme chodit daleko, ten orloj je golem. To je hliněná lidská bytost, to je živá bytost. Pro mě ze symbolického hlediska to živá bytost je. A znovu teď myslím na dávné zasvěcence z kamenných hutí. Proč na orloj nechávali značky, kterým zřejmě rozuměli jenom oni sami? Nevěřili papíru, který může být zničen? A nebo tu nechávali nějaká poselství pro dobu, ač lidstvo bude natolik vyspělé, aby těmto znakům porozumělo? Kdo ví? Jak se ale zdá, staroměstský orloj své tajemství jen tak nevydá.